Ahoj, děti! Probíráme stranu nadepsanou e prázdný kruh a pustíme se do druhého cvičení. Vy, prosím, přečtěte zadání. Mhm. Děkuji. Říkej a vybírej. Tak, co budete říkat, co budete vybírat? Máte tady myšlenkovou mapu uprostřed, naznačené slovo a na začátku E, takže slova začínající na E, no a budete podle obrázku vybírat, co začíná na E. To znáte, to jste dělali. Výborně. Takže si přerušíte video, uděláte samostatně a prosím, ještě si potom připravte tu tabulku s tím stíratelným fixem, budete ji v druhé části videa potřebovat. Tak držím palce, ať se vám daří. Děkuji. Tak projdeme spolu. Nejdřív jste si řekli, co je zde na obrázcích. Takže tady je esok k ESU míří červená šipka, zelená šipka míří k ERBU, no, hněda, hm, to je nějaká, nějaký pečený kuře, že jo? No, tady černá, k ESKIMÁKOVI bílá šipka míří, pračce nebo někdo říkáte suši, sušičce. Hm. A žlutá, jo, to je sír, ale tohle je speciální sír s těmi velkými dírami a tomu se říká emmental. Jo? Takže eso, erb, kuře, eskimák, pračka, emmental. Tak co začíná na E? Určitě eso. Určitě erb, tady to teda kuře nebo pečeně nebo toto to mi nic nezačíná na E, ale tenhle ten pán z většině zmrzlé krajiny Eskimák, ano, Pračka, sušička, ne. Kdo říká sír, tak ten tady křížek nemá, ale já říkám, že to je ementál. a emmental na E začíná. Tak takhle jsem to vyřešil já. Ja? Porovnejte. Určitě máte pro svůj výběr nějaké odůvodnění, no a budeme pokračovat pro cvičování v interaktivních cvičeních. Vezměte si tu tabulku se stíratelným fixem, řekněte si, co to tady je za květinu, jak se jmenuje, a napište buď a nebo E podle toho, na co začíná. Tak. Máte dobře. Napište, ukažte mi to pěkně na obrazovku, ať to vidím. Hm, dobrý. Tak je to astra a. Fajn, jedeme dál. Zase řekněte si to, tam to můžete nechat nebo za, napsat za to další, nebo smazat, jak chcete. A ukažte erb E. Hm smažte řekněte zaposlouchejte se čím to začíná Eskimák e hmm? No, jak se tomu říkalo? To, teďka je to školní batoh, jo, ale je to ano, aktovka a. Tak tady jsme, měli jenom dvě písmena e a, to je pro vás lehké, trošku to stížíme. Tak co je? Tady. Mhm, čím to začíná? Výborně. Mrak, m. Dál. Napiš letadlo l. Jak se jmenuje? Mhm. Emental, e. Co dál? Jsme mě. Eso. E. Ha. Tak teď jsem zvědavý, jestli na tohle vzpomene. Ne pro vás. Mm -mm. Jinak se říká tomu dlouhému provazu. Jo, jasný. Lano. L. Most, m, a znova, ještě jednou, erb, e, máte napsáno, listy, l, tohle si ještě připomeneme, eskimák, e, Výborně, míč, m. Tak, děkuji. Tak to bylo delší cvičení, ale bylo potřeba si procvičit, abychom dobře slyšeli, kterým písmenkem ta slova začínají. Výborně, máme hotové druhé cvičení a pojďme do následujícího, do třetího.